Především víra mě vede k tomu, že si uvědomuji, že existují oblasti v životě, které nejsou mým vlastnictvím, které nemohu ovládat a přesto které se mě dotýkají. Dává mi smysl, dává mi obrazně řečeno také pohled vertikální, nejenom ten horizontální. Dává mi naději a je světlem na mé životní cestě. Já bych nerad ze všeobecňoval, ale je pravda, že co se týká duchovní oblasti, velká část našich spoluobčanů o té duchovní oblasti ví velmi málo. Část hledá různým způsobem, někdo v sektách, někdo v nějakých různých ezoterických nabídkách, někdo v křesťanských církvích nebo v nějakých společenstvích. Mladá generace, podle mých zkušeností, více hledá než ty starší generace, které byly ovlivněny před rokem 1989 velmi ateistickou propagandou. Takže část mladé generace, myslím, že hledá to životní zakotvení, ovšem nedovedu odhadnout, nakolik tento trend se bude rozvíjet nebo bude trvat. Tak to základní, aby seznamovala společnost s poselstvím Ježíše, aby seznamovala společnost s biblickou tradicí, to myslím, že zůstává. A ta podoba konkrétní pomoci, ta také zůstává mít otevřené srdce pro slabé, podporovat ti, kdo klesají na životní cestě, věnovat se oblasti vzdělávání, oblasti charity, zároveň oblasti respektování, prosazování lidských práv. To všechno tedy zůstává, i když ta podoba může být různá.